Česká televize čelí posledních pár let silnému nátlaku politiků i části veřejnosti. Vadí zejména prezidentu Miloši Zemanovi, premiéru Andreji Babišovi či dalším populistům typu Tomio Okamura, Václav Klaus mladší nebo Lubomír Volný. Proč asi? V tuhle chvíli se ale krize okolo ČTčka silně vyhrocuje. V dubnu má být volena část rady ČT, která může celou situací ohledně televize silně zamávat. A bohužel ne úplně pozitivně. Ale pojďme na to postupně. V čele České televize stojí generální ředitel, volený na 6leté období radou České televize. Současným ředitelem je pak Petr Dvořák už od roku 2011, což znamená, že teď právě vykonává svoje druhý funkční období. Vedle ředitele se tu pak nachází ještě 15členná rada České televize. Rada volí a odvolává ředitele České televize, schvaluje rozpočet i účetní závěrky, dohlíží na plnění kodexu ČT nebo statusu ČT a zároveň poslanecké sněmovně předkládá výroční zprávy. Zkráceně funguje jako takový kontrolní orgán České televize, skrz který může veřejnost uplatňovat svoje právo na kontrolu České televize. Jak jsem řekl, v tomhle orgánu se nachází 15 radních, který jsou volený na 6 let, přičemž každý 2 roky se mění 1/3 té rady. Je to vlastně něco jako senát. A jak se člověk do takové rady dostane? Radního mohou navrhnout různé občanské organizace nebo spolky. Jde o to, aby právě v radě byly zastoupeny co nejrůznější názorové, kulturní, náboženské nebo sociální proudy. Takže abych vám to nějak uvedl do praxe, člena rady může nominovat například Milion chvilek, Česká biskupská konference nebo třeba Petangovej klub. A to si nedělám srandu. To tam fakt je. Nominovaní lidé pak musí projít dvěma koly. Filipe, kmen promluvil. Díky. No, takhle úplně ne. Kandidáti musí vystoupit před volebním výborem poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, kde musí obhájit své názory a myšlenky a zdůvodnit, proč právě oni by měli být radními České televize. Následně volební výbor vybere zhruba 3x takovej počet lidí, než by se do rady mělo dostat. Tedy zhruba okolo 12 lidí. Letos je to třeba dokonce 13. V druhém kole, které proběhne letos v dubnu, pak o kandidátech už rozhoduje přímo poslanecká sněmovna. Hlasování je většinou tajný, aby poslanci se nemuseli řídit podle stranických pokynů. A pak, tada, máme tu 4 noví radní. No a proč je to teda průser? Dobrá otázka. V minulém roce se totiž do rady ČT dostal třeba Luboš Ksaver Veselý, Hana Lipovská nebo Pavel Matocha. Všichni tři se netají svýma názorama na veřejnoprávní Českou televizi, a že to nejsou úplně pozitivní názory, a všichni tři mají vazby na hrad nebo na populisty či nedemokratický politiky. Kontroverzních lidí, kteří mají trošku jiné zájmy, než zachovat Českou televizi silnou a nezávislou, je ale v té radě trošku víc. Zhruba 7. Tedy těsně pod polovinou. Volba 4 radních, z nichž 2 svou funkci obhajují, tedy situací může dost zahýbat. A zdá se, že taky zahýbe, protože mezi kandidáty nejsou úplně dobrý lidi na výkon téhle funkce. Pojďme si je představit. Petr Brozda. Začínáme úplně skvěle. Petr Brozda je člověk, o kterým jsem do článku Filipa Rožánka na Lupa.cz nenašel vůbec nic. Což jako taky není úplně dobře, když se hlásíte o veřejnou funkci. Nicméně je to třinecký podnikatel, který by se v ČT rád zaměřil na hospodaření a na zajištění příjmu i mimo koncesionářský poplatky. Protože tak trošku si domýšlí, že lidi mají internet. Pavel Černocký. Bývalý hudebník, který opakovaně útočí na ČT, prosazuje snížení jejího rozpočtu a prohlašuje, že vedení České televize je spřízněno se stranami TOP 09, STAN nebo s týdeníkem Respekt. Pokud by se dostal do rady ČT, tak by měřil všem stejně, aby ten prostor, který dostávají politické strany, byl uměrný těm volebním výsledkům. Což teda upřímně nevím, co může znamenat, ale jediný, co mě napadá, že prostě v politické debatě bude mít Andrej Babiš na svým mluvení půl hodiny a třeba Vít Rakušan 5 minut. Nebo já nevím, jak to chce udělat. Nicméně k těm jeho slibům České televizi minulý rok pro Parlamentní listy uvedl, že se těší na dobu, kdy nové vedení televize vyrazí lidi jako Fridrichová, Šámal, Wollner a Rossi. To je jako fakt úplně super. A ještě úplně největší třešničkou na dortu u Pavla Černockého je to, že je to docela velký kamarád s Tomášem Vandasem, předsedou neonacistický dělnický strany sociální spravedlnosti. Pavel Černý, prezident Ligy Libe, což
což je v podstatě petice proti nesmyslným zákazům legálních obranných prostředků. V podstatě bojuje za právo každého nosit zbraň. Po vraždě George Floyda, která se odehrála rok zpátky, tak udělal na internetu test, ve kterém zkoumal, jak moc je technika zakleknutí na krk nebezpečná. V závěru svého videa pak konstatuje, že svět rozhodně nebude bezpečnější, až se tenhle škrtící chvat zakáže. Spíše naopak. No, nicméně předvolebním výborem pak prohlásil, že se v České televizi chce zaměřovat na nestrannost, která prý v ČT pokulhává. Jefim Fishtein. Novinář, signatář Charty 77 a později komentátor Rádia Svobodná Evropa ve Vídni a ještě později šéfredaktor Lidových novin a externí spolupracovník Českého rozhlasu 2. Zatím to zní docela dobře. U volebního výboru si ale stěžoval na to, že ČT nikdy nepozve nikoho, kdo by nezdílel jejich skupinový názor. A jako příklad uvedl sebe. A přesně proto byl do ČTčka za poslední dva roky pozvaný jenom 28krát. Jiří Grund. U volebního výboru se označil za záruku nestrannosti a ve vysílání podle něj chybí pozitivní zprávy. V téhle době to zní fakt vtipně. Rád by se věnoval hlavně hospodaření a taky by rád přispěl k racionalizaci debaty ohledně kvality ČT. Jiří Kratochvíl. Jeden ze dvou radních, kteří obhajují svoji funkci. Jiří Kratochvíl je skutečně veterán v České televizi. Například v roce 2000 byl jedním z radních, kteří odvolali tehdejšího ředitele ČT Dušana Chmelíčka a tím vlastně odpálili jednu z největších, vlastně asi největší krizi v České televizi. Nebojte se, o tom bude taky za chvilku trošku řeč. Před volebním výborem byl pak silně kritický k současnému vedení České televize. Jaroslav Kravka. Právník, který po 25 let působil jako dramaturg brněnského studia České televize. V roce 2012 pak kandidoval do zastupitelstva Jihomoravského kraje jako nezávislý na kandidátce národních socialistů Lev 21, což byla strana Jiřího Paroubka poté, co odešel z ČSSD. Sám Kravka si pak před volebním výborem stěžoval hlavně na transparentnost. Karel Novák. Bývalý vedoucí dramaturg zpravodajství České televize od roku 2010. V roce 2017 neúspěšně kandidoval na generálního ředitele České televize proti právě Petru Dvořákovi. Tehdy kritizoval to, že televize zaspala a nepřipravila se na příchod nových médií. V roku 2019 přestoupil do skupiny Aktiv, která má pod sebou rádia jako Frekvence 1, Evropa 2 nebo U Radio. Aktiv vlastní pod mateřskou společností Czech Media Invest miliardáři Patrik Tkáč, Daniel Křetínský a Roman Korbačka. Během svého projevu před volebním výborem si pak stěžoval na poměry v ČT a obvinil Českou televizi z aktivismu. Zdeněk Pernes. Předseda Rady seniorů České republiky. Velký podporovatel Andreje Babiše i Miloše Zemana, dokonce i během téhle krize. A například Milion chvilek označil za nástroj opozice. Milada Richterová. Doslova jediná kandidátka. V letech 2012 až 2018 členka Rady pro rozhlasové a televizní vysílání nominovaná stranami TOP 09 a STAN. S médií má takovou zkušenost, že pracovala v Československém rozhlase a s krátkými přestávkami pak na ČRO Radiožurnál. Z dosavadních kandidátů byla snad jediná, která nenakládala na vedení ČT nebo na poměry v ČT, ale snažila se k tomu nějak racionálně přistupovat. Hlasy kritiků nezatracovala, nicméně řekla, že by se hlavně chtěla věnovat vyřizování stížností, aby zachovala objektivitu a nestrannost. Daniel Váňa. Český ekonom a v současnosti místopředseda Rady ČT, který vlastně bude obhajovat svoji funkci. Působil jako mediální poradce KDU ČSL a později přešel k ANO 2011. V roce 2014 kandidoval do Rady České televize, nicméně odstoupil a stal se mediálním poradcem. Hádejte koho? Andreje Babiše. V roce 2015 se nicméně do rady dostal a v roce 2020 se stal jejím místopředsedou. Radek Žádník. Bývalý ředitel programových okruhů v České televizi v letech 2010 až 2011. Odešel po nástupu Petra Dvořáka do křesla generálního ředitele, přičemž během svého odchodu prohlásil, že se Petr Dvořák obklopil úzkou skupinou lidí. Z mediálních zkušeností je ještě taky dobrý říct, že působil jako výkonný ředitel pro finance a provoz na TV Barrandov. Spolu zakládal také společnost Domov Alzheimer, která má po celé České republice 3 domy, a to v Roztokách u Prahy, v Mostě a v Karviné. A to bylo z kandidátů všechno. Jak vidíte, moc pozitivní výběr to není a třeba já bych si z tohohle asi fakt nechtěl vybírat, protože pro mě asi jako jediný schůdný člověk
je Milada Richterová. S nějakým jako sebezapřením bych byla si schopen volit Jaroslava Kravku, Jiřího Grunda nebo Jefima Finštejna. Ale to je asi jako jediný. A to jako s obřím sebezapřením. Je ale pravděpodobné, že Jiří Kratochvíl a Daniel Váňa, současní radní, svoje místo obhájí. A kdo přijde na nová místa po Jaroslavu Maximiliánu Kašparovi a Martinu Doktorovi? Pokud výsledek poslanecký sněmovny bude kopírovat výsledek volebního výboru, což je možný, protože je tam stejný rozložení, akorát méně lidí, tak se novými radní stanou Karel Novák a Jefim Finštejn. Abych se ale dostal k tomu, proč je to fakt tak obří průser. Naprostá většina kandidátů kritizovala generálního ředitele Petra Dvořáka. Dá se tedy čekat, že pokud tenhle okruh radní okolo Xavera Veselého a Hany Lipovské a Pavla Matochy přibere ještě jednoho kamaráda, budou usilovat o odvolání ředitele. Abych to vysvětlil, na proces odvolání a zvolení ředitele je potřeba hlas 10 radních. Neříkám, že Petr Dvořák je dokonalý ředitel České televize. Má za sebou řadu kontroverzí, ať už menších nebo větších, z těch posledních třeba účast na zápase Slávie spolu s Romanem Primulou, Jaroslavem Tvrdíkem a tak dále. Nicméně jeho odvolání by logicky znamenalo volbu novýho ředitele. A koho by tak zvolil třeba takovej Xaver? Nebo Pavel Matocha? Nebo Hana Lipovská? Velká kamarádka Jany Bobošíkový, která už se jednou pokoušela dostat ČTčko pod politickou kontrolu. My tady bráníme svobodu slova a protestujeme proti cenzuře. Jo, na přelomu let 2000 až 2001 se Jana Bobošíková pokusila dostat Českou televizi pod politickou kontrolu tehdejší vlády, jejímž předsedou nebyl nikdo jiný než Miloš Zeman ve spolupráci s ODS Václava Klause a jejich úžasné opoziční smlouvy. Odmítám jakékoliv maoistické, trockistické nebo jakékoliv jiné kulturní revoluce, které spočívají v tom, že skupina zaměstnanců, která je s něčím nespokojena, vyzývá k odstoupení svých šéfů. Tehdy to byla jedna z největších demonstrací vlastně v historii České republiky po sametové revoluci. V Českém náměstí pozdravili diváky a já jim proto tuto možnost tak dávám. Dále krize trvala, myslím, ani ne měsíc, během čehož se vlastně zdvojilo vysílání České televize, přičemž jednu část vysílání ovládali vzbouřenci z Kavčích hor, vlastně vzbouřený novináři, kteří se odmítali podvolit Janí Bobošíkový, a druhý vysílání právě zajišťovala Jana Bobošíková v různých studiích po Praze. Super video o tom natočil Standa ze Standa Show, takže házím vám ho tady do karty a koukněte se na to, jestli vás to zajímá. Je to docela sranda. Úplně tady nečekám, že nový ředitel České televize, pokud bude Petr Dvořák odvolaný, bude někdo pro demokraticky smýšlející. Takže s takovouhle skupinkou radních to bude ještě docela průser. Rozhodně ale, a to je podle mě strašně důležitý říct, nepředstavujte si žádný obrovitánský puč, kdy prostě v jednu chvíli najednou Česká televize překlapne a začne vysílat proruskou propagandu. Takhle to nebude. Zvolení těchto radních může nastartovat dlouhodobější proces. Stačí určitá nestabilita, nejistota a ze strany redaktorů, dramaturgů a tak může nastat nervozita a autocenzura. A pokud by byl zvolen nový ředitel, tak už mu nic nebrání v tom měnit postupně ředitele zpravodajství, ředitele vysílání, ředitele jednotlivých studií, pro demokraticky smýšlející lidi za více servilní. A nezávislost České televize bude v tu ránu tatam. Chápu, že v současné době má dost z nás jiný starosti než to, kdo by mohl být zvolený do Rady ČT. Bohužel se teď na pozadí pandemie odehrává boj o veřejnoprávní médium, který pokud prohrajeme, tak ztratíme i jeden z pilířů demokracie. Nezávislou televizi. Politici usilují a vlastně vždycky usilovali o kontrolu nad médií. Některým se to částečně už povedlo a někteří by strašně rádi viděli Českou televizi jako státní televizi závislou na tom, kolik jí přiklepnou peněz a která bude vysílat jenom to, co si objednají. Jasně, Česká televize není dokonalá. Je to ale skvělý základ, na kterým se dá stavět skutečně silná a nezávislá televize, která bude poskytovat objektivní a v základu vyvážený informace. A právě třeba probíhající pandemie nám úplně úžasně ukázala, jak takovýhle médium potřebujeme. Od zpravodajství přes nově vzniklý program ČT3 až třeba po pořad Učitelka. Takhle rychle a bezprostředně vám nezareaguje žádná komerční televize. Vnímejte prosím tedy i tuto krizi. Zajímejte se o to, v jakém stavu jsou naše veřejnoprávní média.
protože se už brzy může stát, že o jedno z nich přijdeme. Ještě neodcházejte, potitulková scéna. Ještě jedna věc, mě na téhle kauze strašně mrzí, ale nepovedlo se mi to zakomponovat do videa, takže vám to řeknu takhle. Je to přístup Milionu chvilek pro demokracii. Milion chvilek je zapsaný spolek, který mohl svého kandidáta do tohohle boje vyslat. Dokázal by tím, že vlastně se chce podílet na budování toho nějakého právního státu a veřejnoprávních médií, na kterých si tak zakládá. Ale nikoho nenominoval. A přitom já třeba vím, že ty kandidáty hledali. Tímhle mě Milion chvilek docela zklamal, protože i teď ty jejich příspěvky na Facebooku a na stránkách, kde mluví o zlých radních Xaverovi a Lipovský a hodnotí kandidáty, tak vyznívají jako absolutně prázdný tlachání. Myslím si tedy, že by se Milion chvilek opravdu měl rozhodnout, jestli skutečně chce vstoupit do politického dění a nějakým způsobem ovlivnit skutečně prostor kolem sebe, nebo jenom pořádat demonstrace, psát petice a tak. Tak jo, za mě je to všechno, napište mi dolů do komentářů váš názor na tuhle situaci a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa. Mějte se, čau.